Některé společnosti, které se zasadily o mimořádný investiční přínos České republice, dostanou ocenění. Premiér Andrej Babiš jim ho dnes předá v Lichtenštejnském paláci. Tak my chceme založit novou tradici, protože tady samozřejmě vstupem do Evropské unie jsme se zavázali dodržování směrnic a jedna těch směrnic je samozřejmě i dividendová směrnice a v minulosti odznívaly kritické hlasy, že zkrátka firmy, které u nás podnikají, se zaplatí daně, ale potom vlastně těmi dividendami si berou ten kapitál mimo Českou republiku. Chtělo by teda vyhlásit hlavní cenu předsedy vlády České republiky, odpovědi na či investor v České republice za rok 2019 získala společnost Škoda Auto. Já jsem měl možnost předat cenu za přínos pro regiony, a to společnosti Albert, který je velmi aktivní v oblasti sociální odpovědnosti. Nejenom to, že 95% jeho dodavatelů jsou čeští lokální producenti nebo producenti, kteří jsou etablováni v rámci regionu České republiky, ale současně nesmírně podporuje takzvanou potravinovou banku. Současně dodává celou řadu produktů a svých prostě komodit, potravin a tak dále, například do zoo, tak podporuje střední školy, podporuje naše prostě vzdělávací instituce. Další kategorie, mimo tedy ceny takzvané hlavní za největší přínos, tak byly v oblasti vysloveně společenského dopadu. V oblasti dopadu na životní prostředí získává společnost Inogy Česká republika. Chceme z toho udělat nějakou tradici, protože je to pro nás důležité, aby ten kapitál tady zůstával v co největším rozsahu v České republice.